Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu bych se chtěl podívat hlavně na to, zda už jsem něco nakoupil za tu zmiňovanou částku, jedná se tedy o částku přibližně 30 000 korun, plus tedy vlastně část, částky navíc za to, co jsem ještě nezainvestoval za měsíc červen, plus uvidíme, jak to dopadne vlastně s výplatou a s odměnou v měsíci červenci, na začátku měsíce července, protože opravdu pokud ta odměna bude, taková jaká já si tedy myslím, tak vlastně bude dovolena zaplacena z ní a opravdu potom budu moci, budu moci takovou tu částku investovat ještě vlastně větší potom měsíci červenci. Uvidíme samozřejmě, jak to bude. Samozřejmě nás čeká i to, že tento týden nám ukazovali své data o inflaci v Americe a zvýšování nebo ponechání sazeb, případně snižování sazeb, co se týká Fedu. Půjdeme se na nový díl podcastu ve Vatě, velice zajímavým názvem. Brkneme se na aktuální kurz korunavu či dolaru a samozřejmě na můj update, co se týká broukra eToro. Zdaj jsem i tam něco malinko nakoupil a je opravdu možné, že tu část toho, co mám připraveno, Možná nahraje i tam, protože se mi líbí, jak klesá například společnost PepsiCo a společnost McDonald's. Jsou pěkně na hraně zajímavých úrovní, dokonce svých nějakých lokálních minim, takže možná nakoupím i je, ale jsou tu i další společnosti, které nám v tomto týdnu velice pěkně vyklesaly. Doufám, že se vám toto video bude líbit. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr. A půjdeme na dnešní video. Hnedka na začátku se podíváme na to, jak vypadá v současné době kurz. Vidíme, že nám Koruna bohužel oslabuje vůči dolaru. Je to samozřejmě pochopitelné. Na to se podíváme samozřejmě za chvilku, uvidíme. Takže kdo nakupoval za tu úroveň 2260-2070, tak rozhodně neprohloupil. I mně se to nepovedlo a nakupoval jsem za nějakou úroveň kolem 23 korun za dolar, už jsem si to tedy převedl, další finance, jestli budu ještě převádět, zda ještě něco navíc nakoupím, na to se právě podíváme teď, ještě stále tam mám částku za měsíc červen, kterou jsem nezainvestoval, plus těch 10 tisíc, které jsem tak zvažoval, do čeho právě zainvestuji, kdyby náhodou se mně zdálo, že tady není co se týká jednotlivých titulů, nic zajímavého, tak jak jsem říkal, tak by to pravděpodobně šlo brokerovi XTB a to do dvou ETF, MSCI World a ETF -ko na Indii. Máme tu nový díl podcastu vatě s panem Žalmanem a panem Stroukalem se zajímavým názvem Včera bylo pozdě, experti radí, kam bychom rychle měli dát peníze ze svých běžných a spořících účtů. Podle statistik nebo tedy informací vidět, že Češi mají opravdu velké množství peněz na běžném spořícím účtě a právě tito experti říkají svůj názor na to, kam bychom v současné době měli tyto prostředky investovat nebo vložit, pokud je nebudeme potřebovat na nějaký střednědobý až tedy spíše dlouhodobý horizont. Pokud je prostě příští rok budeme potřebovat, tak asi je nejlepší opravdu je mít na tom spořícím, případně na tom termínovaném účtě, pokud za ně budu kupovat auto, Budu si brát hypotéku a tak dále, tak rozhodně nepůjdu do většího rizika, ale budu to mít tady. Když se podíváme, dopadla inflace v Americe, ta se trošičku snížila z úrovně 3,4 na 3,3, takže o trošičku lepší, než se čekalo, na což trhy zareagovaly velice pěkným růstem právě ve středu, ještě předtím, než začal vlastně Fed mluvit o tom, jak dopadnou vlastně sazby, případně jak vlastně plánuje se sazbami naložit na, nebo v roce 2024. Takže inflace dopadla o něco lépe. Samozřejmě stále jsme daleko od toho plánu Fedu, což je úroveň jak 2%. My jsme blíže Česká republika, ale taky jsme měli vyšší úrokové sazby. Teď zase můžeme rychleji klesat. Když se podíváme na sazby, zůstaly stejné na úrovni 5,5%. Kdo by měl zájem, může se podívat u nebo na YouTube kanálu XTB, tak tam ukazovali právě a říkali názor na to vlastně, co Fed napsal jako zprávu, proč a jak to zdůvodnil. Nakonec bylo vidět, že Fed plánuje těch sazeb snížit méně, těch procent snížit méně, uvidíme, kdy to bude a upřímně trhy na to nějak moc nezareagovali, v tu středu potom později, v těch 8 hodin nebo... Až v těch 9 e, hodin nebo k té 9 hodině i potom projevu toho Paula. Až tedy trošičku nám zareagovali ve čtvrtek, že moc nerostly, a teď teda trošičku reagují zase e, dneska. Taky tam vidíme nějaké e, zajímavější e, propady, případně držení se spíše na a stejné úrovni, protože opravdu Fed nám řekl to, a bylo to více střábí než holubičí že opravdu zatím to vypadá tak nebudou s ničím spěchat, budou sledovat ty hlavní indikátory nezaměstnanosti, jak je silný spotřebitel v Americe, samozřejmě data o inflaci a tak dále za květen, červen, červené, crpen a uvidíme, jak to dopadne a je možné, že můžou klidně snížit ty sazby víckrát, než plánují, ale zatím to vypadá tak, že tam dojde k nějakému pouze jednomu snížení a posunuli se o nějakých 25 nebo 50 bazických bodů právě na horu, že ty sazby budou vyšší, než trh dříve očekával a bylo právě zajímavé, že na to ty akcie a investoři moc tedy nezareagovali, co se týká poklesem nějakých prodejů. Možná Fedu nevěří, uvidíme, jak to bude. A teď se budeme podívat na to, co jsem vlastně už nastavil, případně co se mi vlastně provedlo, jako nákup a na update, co se týká broukra eToro. Když se podíváme na dnešní pohyby u broukra eToro, vidíme tady pokles minus 0,4 kapitálové zhodnocení nějakých skoro 14 dolarů, 1355 dolarů, hotovost z dividend plus samozřejmě, co jsem prodal, stále jsem ještě za všechno nenakoupil, nějakých 145 dolarů, investovaná částka 17 431. Co se týká dneska velkých hýbatel do plusu, pouze vidím ETF -ko na zlato, ale do mínusu Virgin Galactic minus přes 10%, SoFi minus skoro 5%, Stellantis taky minus skoro 5%, Delta Airlines minus 4,5% a Societe General, vlastně matka komerční banky, minus něco přes 4%. Když se podíváme na mé portfolio a hlavně tedy se podíváme na to, co mám vlastně nastaveno, co se týká pokynů, stále a je to dosti blízko, Někteří z vás říkali, že třeba se to ani nedostane na Dimensioning úrovni 2.30, tak mám nastaveno, uvidíme, jsme o toho kousek. Stejně tak i Plug Power 2.70, klesli jsme pod 3 dolary, mám nastaveno za 2.30, žádné nějaké velké nákupy pouze za nějakých 20 dolarů, ale i tak jsou tedy připraveny. Když se podíváme na mé poslední nákupy, tak na vlastně pokyny, ruční pokyny, tady mám tu ziskovost, kde jsou moje nákupy, teď nevím, proč se mi to omlouvám se, nechce tady ukázat mé poslední nákupy, ale mé poslední nákupy jsou vlastně stejné, nakupoval jsem společnost Tesla, jo tady vlastně to jsou vlastně poslední nákupy, tady to je vidět, ono to bylo od největšího mínusu, už to vidím, takže Tesla poslední nákup 11.6., takže v tomto týdnu, když nám právě klesala ještě Jestli říkám správně, to bylo v pondělí nebo v úterý, tak jsem trošičku nakoupil, pod 170 dolarů šla. E, PepsiCo taky postupně v těch propadech, vidíte, na úrovni 166, jsem zase trošičku vzal za 60 dolarů. Je opravdu možné, že pokud půjdeme ke 160, případně pod 160 dolarů, takže bych právě zase ještě nakoupil. Rozhodně si myslím, že ta cena už je konečně trošičku zajímavější potom 10.6. opět Tesla a potom rizikovější metro už minus 9%, kdyby šlo ještě trošičku níže, e, přes 10, lépe třeba k těm 15 minus, tak bych zvažoval nákup, SoFi, taky jsme zase pod 7 dolary, takže uvidíme, jak to dále bude. Když si tedy podíváme na to, co vlastně teďka jsem nakupoval a jak to vypadá, co se týká těch pohybů, opravdu metro 4,30 euro, dokonce i Alibaba, nám klesá zase k úrovni 70 dolarů, což je dobře. SoFi vidíme 6,50, dneska pěkně klesá. Co sledují? Real Team, kam rád bych nakoupil kolem té úrovni těch 51 dolarů, jak jsem říkal. Verizon nám jde pod 40 dolarů, PepsiCo, chtělo by to ještě níže, aby to šlo, abych zase nakoupil. Riotin to nám taky pěkně klesá, už jsme 66. Kdyby šlo k těm 60, je to taky jeden z těch adeptů, co by šel zvážit nákupu za tu částku těch 10 000 korun. Dokonce jsem si nevšiml dneska Walt Disney na úrovni 100 dolarů, taky by šlo zvážit, už ta cena je zase trošičku zajímavější, ale uvidíme, jsou tu jiní vlastně adepti, jak jsem říkal, třeba Rio Tinto, PepsiCo, Realtinkam, případně společnost ADM, na to se ještě taky podíváme. Co dále z nějaké zajímavější pohyby, Ford zase pod 12 dolarů, vidíme, že Exxon, Mobile nám klesá a Flak taky trošičku. Když se podíváme na to, jak se dneska různým etf nebo indexům, tak třeba etf -ko na Indy plus 0,4, skoro na maximech, etf -ko na dlouhopisy plus 0,6, etf -ko MSCI World plus 0,3, Tesla minus Apple minus 0,7, dokonce se zase stal na chvilku, možná stále je nejhodnotější společností. Dow Jones minus 0,45, S&P minus 0,2, Nasdaq plus 0,16, Bitcoin nám zase vyklesal pod nebo k úrovni 67 000 dolarů. Jdeme se podívat na můj watchlist nebo na společnosti, které sledují. A vidíme tady právě okamžitě a to je e, společnost McDonald's, která je na úrovni 251-252 e, dolarů, kde bych právě e, zvažoval nákup, už jsem nakoupil, takže uvidíme, e, co bude. Co se mi ale líbí je, že společnost Mulhenesi, Louis Vuitton, se blíží k té úrovni, kde bych zvažoval nákup, což je těch 700 euro, ještě chvilku, ještě pojďme o nějaké 2-3% a budeme tam a byl by to taky, nebo je to jeden z těch horkých kandidátů na nákup. Ale co se mi už otevřelo, nákup, tak to je společnost ArchDaniel Middleton. Já jsem říkal, že ho nakoupím na úrovni blízko 60, případně pod 60. Měla jsem nastaveno za nějakých 60, 10. nastavil jsem, takže dneska se mi to nakoupilo. Za první 10 000 korun převedeno na dolary za nějakých 400, nejsem si jistý, bylo to nějakých 6 nebo 7 kousků. Tak to jsem nakoupil. Co dále klesá, už mám pomalinku naspořeno do právě komoditního portfolia nebo části složky, blíží se Barry Gold. Já mám poslední nákup 15,50, takže bylo by lepší, kdyby to šlo třeba k 15, lépe pod 15 dolarů. Co nám ale taky pěkně klesá, Canadian Pacific, zase jsme pod 76 dolarů. Já jsem nakupoval za nějakých 76,20 nebo tak nějak, nejsem si jistý. Můžete se podívat zpátky do dřívějšího videa, tam jsem to říkal přesně, ale tam by to tedy chtělo, aby to šlo ještě níže, třeba k nějakým 72 dolarů, aby to byl ten adept na nákup. Bank of America samozřejmě taky sledují 39 dolarů, což je dobře, ale chtělo by to, aby to šlo ještě níž. Disney jsme viděli, kleslo nám to po těch nebo na hranici 100 dolarů, ASML stále vysoko 1000 dolarů, Societe General bohužel vyklesala, ale tu prostě držíme. Držím jako hru i s komerční bankou. Co ale sledují, samozřejmě Realtinkám, tam bohužel úroveň 53 dolarů, chtěl bych, aby to šlo k 51 dolarům, British American Tobacco na úrovni 30 dolarů, ale co rozhodně sledují Rio Tinto, pojďme k těm 60 dolarům, tam bych rozhodně provedl nákup, mám prostředky připraveny. Co dále? PepsiCo výborně, jenom ať klesá k té úrovni blízko 160, lépe pod 160 dolarů, rád bych zase přikoupil za nějakou částku, je možné, že bych právě to rozdělil, 5000 sem na PepsiCo, 5000 XTB na McDonald's a nakoupil to tak, nebo postupně eh, přikupoval tyto společnosti za o trošičku větší částku, než jenom třeba nějakých 50 dolarů, plak minus 4%, Nano Dimension minus 3, Nio minus procento a půl, Meta trošičku, ale Metro minus 2, Alibaba minus 2,5% a půl procenta, taky je to jeden z těch adeptů, co bych tady za tu částku, co mám tady připraveno právě nakoupil. Ford minus 3%, Sofa jdeme vlastně k minimum, co se týká 52 týdenního pohybu nějakých 6,50 a Benkovnova Skotia taky to vůbec nemusí být jeden z těch adeptů, co bych právě zvažoval k nákupu. Ještě bych se chtěl podívat na tu společnost Sofa. Je opravdu možné, že co se týká mých posledních nákupů, všechny mám mínusů, nemám všechny mínusů. Nakupoval jsem i pod 6 dolarů, takže zatím u této společnosti budu vyčkávat. Nakupoval jsem na posledy 4.6., tam jsem mínusů pouze nějakých 4%, tedy nějakých 6%, takže chtělo by to, aby to šlo třeba k úrovni blízko těch 6 dolarů. Takže můj první nákup za tu částku, co mám připraveno, co jsem vlastně naspořil, byla společnost ArchDNL Milton, co teďka studují Rio Tinto, Realtinkam, Mood Louis Vuitton, PepsiCo jsem tady viděl, McDonald's jsem tady viděl za slušné úrovně, co by šli zvážt nákupu. Samozřejmě potom jsou tu i další společnosti, které jsou tedy. Dál, ale taky by šli zvážit jako společnost Disney. Bank of Nova Scotia, kterou mám v portfoliu, i když ne v mých top 20 společnostech, ale je to kvalitní kanadská banka, která má velice pěknou dividendu, takže opravdu je toho více, co by šlo zvážit nákupu. Plus za chvilku bude vlastně konec školního roku pro mě, takže taky vlastně budu mít i více, nebo snad trošičku více. Času, takže budu to sledovat, uvidíme, jak dojde potom ta výplata, a je možné, že ještě větší částku, takže nakonec místo těch nějakých třeba 40 dolarů, nakonec budu mít možnost investování třeba až nějakých právě těch, jak jsem zmiňoval, 60, možná trošičku více korun. Uvidíme, něco možná ušetřím na dovolené, uvidíme, jak to bude, takže budu samozřejmě vás o tom informovat. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji, protože pokud dáte tomuto videu like, bude ho více YouTube algoritmus nabízet novým sledujícím, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, rozhodně napište, co v současné době děláte vy, Zda už jste za měsíc červen něco zajímavého nakoupili, Případně zda zvažujete a co zvažujete. Třeba přijdou zase nějaké propady, ale blíží se nám ta okurková sezóna, červené crpen, tam ty pohyby nejsou zase tak většinou tedy eh, velké. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám uteče další nové video. Stále vás tedy hodně, co tento kanál sledujete, na což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr. Tak se nezapomeňte, Zakliknout. To je tedy z dnešního videa. Všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shranou. There's a company behind every stock. If the company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own all the stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening with the price of ethylene. These are facts.